Dobrý deň, milí přátelé. Tohle je video na listopad roku 2025. Listopad je velice neobvyklý a jako takový je pokračovaním října. To jsou měsíce, kdy zažíváme vrchol letošního roku, což je ten rok dřevěného draka podle čínského kalendáře. Vše je velice nabité akcemi, teď v listopadu, jak bylo i v říjnu, já si tady pokusím popsat. Tento měsíc přináší atmosféru všechno nebo nic a ještě potenciálně umožňuje hluboké léčení, především vodným znamením, a ty jsou, jak víme, rak, teda krab, potom štír a ještě ryby. Ovšem přináší to i všem nám ostatním, protože všechny máme někde ve svém horoskopu vodní znamení. Novoluně 1. ve štíru, 15. je úplně k bíku. Slunce do 21. ve štíru, potom je ve střelci. Merkur je retrogradní od 26. jinak většinu měsíce je ve střelci a ve střelci bude i retrogradní. Venus je do 11. ve střelci, potom je v kozorohu. Mars je do 4. v raku, pak je potom ve lvu. Jupiter je retrogradní v blížencích, ještě od října. Saturn je od 16. direktní v rybách, což je velice důležité. Uran je retrogradní v bíku, Neptun je retrogradní v rybách a Pluto je do 19. v kozorohu a potom už definitivně ve vodnáři. Tak jdeme na to. Řekli jsme, že Jupiter je retrogradní od 9. října a zůstane tam až do 4. února, když bude direktní. Já jsem se o tom v říjnu nezmínila, tak chci něco k tomu říct teď. S tímto tranzitem je příležitost, aby se ukázalo, co se dělá s dětmi ve školách, aby se eventuálně změnila situace v médiích, aby se odhalily podvody spojené s dopravou, aby se řešily nějaké otázky, které blíženec znamená. A to v dobrém. Pro ty s planetami blížencích nebo pro ty, kteří mají ascendent blížencích, je čas, aby se vrátili do vlastní minulosti a nějaký proskoumali. Možná si mají osvěžit lekce, které v minulosti dostali, ale nemusí to být dávna minulost, prosím vás, můžete být v těch předchozích pár měsíců. Mnohýma se objeví lidé z minulosti a když se to stává, tak se něco má přehodnotit. Může se přehodnotit tak, že člověk s těma lidma z minulosti natrvalo potom zůstane. Jednu dobu byly čas v minulosti, teď potom už nebudou, nebo něco podobného. Pamatujme si, že retrogradní Jupiter v blížencích dává velice dobré výsledky. Takže retrogradní Jupiter v blížencích je lepší, než když je direktní. Jsou takové nějaké výjimky v astrologii. A to je důvod, proč je teď tohle období vynikající pro učení, pro obchodování, pro komunikaci, pro cestování, všechny ty blíženecké téma. Mýty jsem vám dlouho nevyprávěla a pamatujete si určitě, že jsem jednu dobu to často dělala, zvlášť v době, když nás neofašisté zavřeli do domácích věznic. Tuhle dobu symbolické vyjádření bylo nutné, ale vždy je právě nutné. Proto vám chci vyprávět mýtus o prokrustové lože. Tento mýtus patří do okruhu mýtu o Tezeovi. Totiž byl jednou jeden strašidelný padouch Damast, který se jmenoval ještě i Prokrust, což starověké řečtině znamenalo napínač, ten, který napína. Ten krutý darebák měl dvě různé dlouhé postele a po každé, když němu někdo domů přišel, třeba přišel nějaký cestovatel, on ho pozval do domu, nabídl mu odpočinek na svých postelích. Byli nešťastný pocestný malý, položil by ho na dlouhé lůžko a natahoval, dokud ten nezamřel. A kdyby cestoval byl vysoký, položil by ho na krátkou postel a zkrátil by ho o délku postele. Tezeus přirozeně na konci příběhu udělal totež se samotným darebákem a osvobodil svět od jeho teroru. Takže vždy se objeví nějaký hrdina, který problém vyřeší, že jo?
A od te doby se říká prokrustovo lože, když se přijímají zákony, nařízení a ustanovení, které člověku nevychovují, kterým se člověk nedokáže vůbec přizpůsobit. Dokonce i takzvané přizpůsobení by vedlo k smrti. A my jsme toho svědky v naší době. Pokud jste slyšeli o zákonu o sexuální výchově pro děti od 4 let, který má být zaveden v zemích Evropské unie a i dalších zemích, které jsou pod vlivem takzvaného západního světa. Myslím, my když dneska říkáme západní svět, my víme, že to není jenom západní svět, to jsou jenom struktury, kterým se nejvíc daří v tom západném světě, v Americe a v některých zemích západné Evropy. Ale oni jsou všude, že jo? Takže tam, kde můžou, tam dělají, co chtějí. Takže ustavení tohoto zákona by měla vstoupit do škol jako povinný předmět a tento předmět by měl být hodnocen. Od dětí se očekává, že budou v těchto velice citlivých věcích, které se týkají toho sexuálního života, které jsou tajemné a vždy budou tajemné, prosím vás. To je něco, co je archetyp. My vždy budeme mít věci, které jsou nějak tajemné, protože takhle fungujeme jako lidské bytosti. Ale podle toho zákona se od dětí bude očekávat, aby o tom mluvili veřejně. Dále se očekává, že budou mít výchovu z pornografické a pedofilní témata, teda to by mělo patřit do nějakého vzdělání. Co to všechno znamená, nechám na vás přemýšlet. V Čechách o tom mluvila jedna odvážná žena, je to na YouTube, věřím, že jsou takoví lidé všude, kteří jsou ochotní chránit sebe a svoje děti. To je samozřejmě, tenhle zákon je jedna z těch věcí, která souvisí s tím retrogradním Jupiterem blíženci, kdy tež můžeme něco pro to udělat. Rozhodně někdo musí reagovat, a to jsme my, nemá kdo jiný, každý svým způsobem, protože v školách panuje už chaos, ale plánování mnohem, mnohem větší chaos. Řekneme, že tomu dáme jméno chaos. Vzpomeňme si vždy v historii, když se civilizace hroutí, svět začíná žít svojí zvracenou stránkou. Konec civilizace vůbec hodně odráží to, co je dole, a ne to, co je nahoru. Teda vystřídá se to, co bylo dole, někdy se dostává nahoru. A to často souvisí, pokud ne vždycky, i s nějakými nízkými půdy a zvraceným používaním smyslu. Pokud moc o tom nevíte, tak se můžete podívat, co se dělo na konci Římského impéria. A tam uvidíte, že se v podstatě děli stejné věci jako i dneska. Ovšem, bez ty moderní dnešní technologie, ale v zásadě jde o ten stejný fenomén. Já jsem něco o tom řekla v mém důležitém videu, které se jmenuje Jupiter a Saturn, mrtví králové a těhotné stařeny. Vím, že vám ho nějak připomínám dost často poslední dobu, ale je to velice důležité video, kde jsem vysvětlila ten problém s tou perverzitou naší doby. A tím jsme všetky se s tím setkáváme, prosím vás, tomu neutečeme. Jenom je teď, jak se k tomu postavit. Nejde jen o ten zákon, samozřejmě jde i o další, které jsou součástí stejného balíčku, nazvaného Plán pro budoucnost. Já jsem o tom mluvila v říjnovém videu na rok 2024. Tam jsou různé změny, které se týkají klimatu, znečištění vzduchu, kontroly vody a vzduchu, kontroly volného pohybu člověka v nějakých 15-minutových městech nebo čem a tak dále a tak dále. Představte si, prosím vás, že o tom mluvili tajemník Spojených národů Guterres na summitu BRICSu v Kazani. Moje překvapení bylo obrovské, když jsem ho tam viděla, ale asi věděli, proč ho pozvali. Je stále jasnější, že OSN přestane existovat a že země BRICSu buď odejdu z té skorumpované a zdegenerované organizace, nebo ji nahradí. Samotný BRICS může být něco, co byl OSN předtím. Nebo nějaká taková kombinace se vytvoří brzy. To je za rok, za dva určitě. Jinak připomínám, že jsme o tom mluvili
I ve videu Saturn ve vodnáši, ktorý sem nahrávala kdy pred 4 lety, myslím. Takže už sme tam řekli, že Saturn ve vodnáři znamená konec spoustu tých dosavadných takových medzinárodných organizácií. Inak my všechno říkáme dopředu, že jo, a ono než to přijde, než se to jakoby, ten proces projde, ono to vždycky trvá léta. V názvu videa vidíte, že píše prokrustovo lože versus sítě. Víme, co je to první, ale které jsou to sítě, možná by vás zajímalo. No sítě jsou prostě ty sítě, o kterých mluvím a píšu už mnoho let. Letos na podzim jsem měla přednášky na téma konce pyramidových struktúr a začátku vytváření nových síťových struktúr. O tom jsem mluvila v Brně, o tom jsem psala v článku, který teď vyšel v 3. svazku symbolického myšlení, to si můžete zakoupit na mých stránkách, teď už je prodej online. A o tom je do určité míry moje přednáška, která je na mém webu a jmenuje se Jaký je rozdíl mezi včelou a letadlem. Jinak dále o tom budu mluvit ještě víckrát na různých místech v Česku, třeba i v Bratislave. A prosím vás, v Praze bude na tohle téma přednáška, podobné jako v Brně, trošku zkrácená, myslím v prosinci v nějaké kavárně, to vám dám vědět dopředu. Je strašně důležité o tom mluvit, abychom uchopili, o jaký přechod teď jde, a o tom mluvíme na základě těch komplikovaných a komplexních systémů, jak jsem to vysvětlovala v Brně. Takže sítě jsou vlastně nová struktura toho nového systému, která se postupně vytváří, už se to děje, a kterou naplno projevuje organizace BRICS. Jak víte, krátce řeknu, ale víte asi, BRICS podporuje multipolární svět, suverénní státy a obchod v národních měnách. V zásadě každý na tom steč sezení BRICSu, jakákoliv země, ten nejmenší stát měl svůj prostor, takhle jako i ten největší stát. Což je absolutní novinka a obrovský rozdíl, když se podíváte na to, jak byly ty pyramidální struktury, které fungovaly třeba skrze OSN, kde vždy mluvili Angličani a Britové, na to se vezli nějak pár ještě nějakých národů a ostatní byli vazály, které v základě promluvali jenom formálně. A to je ta éra vodnáře, prosím vás, ta změna, která přijde, kde se ty sítě budou vytvářet volně a potenciálně, pokud toho dosáhneme, každý nějak bude mít svoje místo. Není důvod, aby někoho ohrožoval, protože to tvoří obrovskou disharmonii ve světě. A proč disharmonii nechceme, o tom někdy budu mluvit třeba detailněji. Osobně si myslím, že říjnový summit BRICS byl nejvýznamnější událost na světové úrovni za posledních několik desetiletí a nebudu se mýlet, když řeknu, že je to událost století. Tato událost jasně ukázala, jak budou národy a státy v budoucnu propojovány. Nerada bych se zde rozepisovala, něco jsem k tomu řekla i v říjnovém videu, polarizace dvou světů je čím dále tím intenzivnější, což je nyní nutné. Bylo by však velice dobře, kdyby se toto obrovské rozdělení podařilo překonat, čemuž pravděpodobně i dojde v nějakých dalších desetiletích, ale zatím je předčasně o tom mluvit. Až moc velká polarizace je ta disharmonie ve světě, což není dobrý, ale prozatím je to nutné, zatím se tomu svět nevyhne. Kdo sledoval summit BRICSu, slyšel i nějaké nelogičnosti. Ví taky, že novináři byli testovaní na COVID, takže ani ten nový svět ještě není svobodný. To je to, že ty struktury nejsou západní, oni jsou všude. Jo? Ale věřím, že se to brzy všechno změní. Kazaňská deklarace má 1000 stran a do značné míry definuje, jak bude svět v budoucnu fungovat. Což je naprosto impozantní. A to jsou ty, prosím vás, nové síťové struktury v určité formě, jak se nám teď jeví. V kontextu těchto událostí se prezidentské volby v Americe stávají regionální záležitosti.
Prestože se z toho média snaží, jako vždy, udělat velký humbuk, tímto ty volby nezískávají na důležitosti. Myslím si, že je téměř jedno, kdo vyhraje, protože ta země vstupuje do fáze rozpadu a vstupuje do fáze rozpadu, to víme určitě, protože se nedokázala konsolidovat během návratu Pluta, což byl významný tranzit, kterým prošla Amerika posledních 3-4 let. Naopak za tuhle dobu ukázala, že na konsolidaci a splacení dluhu nemá sílu, a v době voleb 4.11. a také po nich, můžeme říci téměř celý měsíc, Mars a Pluto jsou v opozici, zatímco Pluto je pořád v konjunkci s Plutem Ameriky v její nativní kartě. Takže jde o velké napětí a boj o moc. Je to moc ovládat vůli někoho a boj klanu. Samozřejmě v době voleb je Pluto opět na tom anaretickému 29. stupni Kozoroha, o kterém jsme už mluvili, a který vypovídá o nereálných ambicích starých politických vládců. A hned v tom samém měsíci Pluto stoupí do znamení vodnáře, prosím vás, což je ten nový svět, že jo? A zůstane tam až do roku 2044. Takže do 19. listopadu my furt žijeme s tím Plutem Kozorohu a my jako lidstvo máme možnost prožit tuto energii do konce. A Pluto nebude v Kozorohu dříve než až v roce 2254. Takže zase ho budu mít, že jo? Zase bude něco podobného. My jsme tento tranzit teď prežili, nevím, jak ho budu snášet budoucí generace, jak ji poznamená, avšak ty v tom vzdáleném roce 2254 a ještě 55, Saturn bude v Kozorohu, když Pluto vstoupí do znamení Kozoroha. A my jsme něco podobného měli v podstatě v tom roce 2020. Jen jsme my to měli intenzivněji, než budou mít ty daleké budoucí generace, protože oni nebudou mít exaktnou konjunkci Pluta se Saturnem. No, tak po tom úspěchu BRICSa a po pravděpodobně posledních amerických volbách pro tu Ameriku v současné formě, my teď vstupujeme do jakéhosi nového světa. Je to čerstvý nový začátek. Nicméně říkáme si, to je proces. Nic se nestane ze dne na den. Je ovšem velice zajímavé, že vidíme, že se to odehrává před našimi očima, ale nějaký proces, který trvá 10 let, nebo i více, nebo i 20 let, víte, z hlediska lidského života je pomalej. Ale z hlediska dějin vůbec pomalý není. Je docela i rychlej, protože to, co se odehrává, když se na to podíváme, jak bych to řekla, skrze nějaké události, které jsou dále z ty století, tak tohle je i rychle dokonce. Jinak sám Mars je do 4. v raku a potom je ve lvu, což je samostatný příběh. Mars bude mít velmi dlouhý tranzit tímto dvěma znameními a abych to pořádně vysvětlila, musela bych natočit speciální video, na co nevím, jestli budu mít čas třeba. No, pro Ameriku je Mars velmi důležitý nejen kolem voleb, ale i později, až do května 2025, a znamená boj a konflikty. Zatímco je Mars v raku, teda v krábu, jo, budu dále říkat kráb, což bude do poloviny dubna příštího roku, ten Mars nemá sílu bojovat. Mars je v krábu oslabený, teda v úpadku, říká se debilitated, v angličtině, takže co tam může přinést, to jsou četné domácí konflikty, které jsou jakoby bezsilné. Obecně platí, že v mundaní astrologii může Mars v krábu znamenat občanské války. I doufám, že to se tím lidem tam nestane v Americe, ale říkám, může být. Neměli bychom se příliš ale obávat změn, které přijdou, to jsou jenom změny na tom nějakém jejím kontinentu. Nebude to hned ovlivňovat celý svět a celou Evropu. Celý svět ani neovlivní, že jo? Ale ani tu západní Evropu hned asi ne.
Dotej sme byli pekne chránení. Bohužel tých tam, kde se valčí chránení, nejsou, ale väčšina sveta tohle dobře snáši prozatím a doufejme, že to tak dále zůstane. Verím, že mnoho zemí bezbolesne prejde z jednoho systému do druhého, ale samozrejme musí byť i tí národy v tých zemích chytrí. A samotný kolaps dolaru neprobiehne rýchle, myslím si. My sme řekli dávno, že celá tá zmiena jde přes dolar. Ale zatím vidíme, že zemi BRICSu nebudú obchodovať skrze tú mienu a co ešte dále bude, teprv se uvidí. Od 26. listopadu je Merkur retrogradný ve Strelci. Ten deň je sám o sobě velice matoucí. Samotný 26. listopad. Vychýbejme se tehdy důležitým rozhodnutím, nákupu, uzavíraním smluv. To je vždy nejcitlivější den. Den, když se Merkur otáčí. Venuše je do 11. ve Strelci a potom Kozorohu. Kde je lepší, možno se ptáte. Pokud si myslíte, že to je ve Strelci, protože je to takzvaná šťastná kombinace, je to omyl. Lepší je Venuše, když je v Kozorohu. Indická astrologie to vysvětluje velmi dobře. Planeta peněz a pritažlivosti se mnohem lépe cítí v Kozorohu, které je znamení zemite. A když Venuše prochází znamením Kozoroha, vytvárají se stabilní spojení a vztahy, posiluje se obchod, navazuje se práce na dlouhou dobu. Je to takové vůbec stabilné období pro jakýkoliv, dejme tomu, vztah nebo jakoby nějakou spojení mezi lidmi. Ovšem, někdy ta spojení jsou i karmicky poznamenána. Je to důležité období teď v tom listopadu pro Kozorohy, Byky a Váhy, když mají Venuši v Kozorohu. Saturn je v Rybách, je direktně od 16., což je obrovská věc. Mělo by být, že od toho období, ne od listopadu, nebo od prosince, protože Neptun bude direktně od prosince, ta jedna organizace, která se jakoby stará o zdraví na světový úrovni, by měla převzít vládu nad celým světem, no, asi víte, o čem mluvím. Víte, co se chystá, my jsme o tom mluvili, nová plán, demie. Ale určitě si vzpomínáte taky, že jsme řekli, že se to pravděpodobně nestane, kvůli tomu, že bude příliš velký chaos ve světě už od toho listopadu. A je dokonce možné, že Neptun na 27. stupni Ryb přinese mimořádné poznatky související s léčitelstvím a medicínou. Se něco odchálí, že se pomůže tým, který pomoc potřebují, nebo že se prostě odchálí, co bylo. Už je hodně knih a dokumentů, které veřejně svědčí o tom podvodu století. Víte, na co myslím, co bylo 2020, takže může to být s tím Neptunem potom i dobré. Ale uvidíme. Jako záruky nejsou. Pokud jde o osobní horoskop, řekneme, že ryby a případně i pany vstupují do nové životní fáze, která je naznačena v září tohoto roku a od listopadu a potom dále ještě od prosince pokračuje období osobních reform. Konec letošního roku vyžaduje od nich, aby udělali čáru. Takže něco bylo, to už dále nebude. A teď je na nich, aby se rozhodli, co budou dále dělat, a to podle svých potřeb, nebo podle dohody, která uzavřela její duše předtím, než na ten svět přišla. Promiňte. Listopad je samozřejmě měsíc štíra. Jeho vládce je Pluto. A o Plutu jsme tady mluvili hodně. Všechno jsme si řekli o působení tranzitu Pluta znamením Kozoroha a Vodnáře ve vztahu k světovému deni, svým způsobem platí i pro lidi, kteří se narodili ve znamení štíra, protože Pluto je jejich vládcem. Pro štíry proto začíná významná nová životní etapa.
budú mnohem slobodnejší, spojí sa s lidmi z celého sveta, budú sa zabývať sociálnymi tématy, rozšíri své poviedomy a poviedomy lidi kolem sebe a tak dále. Novoluní ve štíru 1.11. má spoustu šťastných aspektů, ktoré predznamenávají harmonické šestiměsíční období. Pardon, ja som konkrétne o tom novoluní mluvila v horoskopu pro štíry na rok 2024, je to na mých stránkach. Ja som inak v tých horoskopech probírala sem novoluní pro každé znamenie zodiaku. Detaľne som řekla tam v tých videích, co môžu očekávať dalších 6 mesiacov na základe samotného novoluní. Ja sa omlúvam. Toto novoluní má však i opozícii Marsu a Pluta, o čem sme tady mluvili. A to sme označili ako vyčerpávajúci, že jo? Z horoskopu Ameriky. To je na mundaní úrovni. Ale je niečo, co bude vyčerpávať i tí štíry, tí ako jednotlivci. No, ale když všechno dáme dohromady, to novoluní hovorí o četných až harmonických zmienách a vôbec o jedné zcela nové teč vnímaní reality, na ktorú sa prenastaví štíry postupne během dalších pôl roku a, říkam, díky Plutu to potom bude jakoby nový trend v jejich životech. Úplnek v Bíku je 15.11., a je v konjunkcii s Uránem, což je veľmi výbušná energie. Saturn, Merkur a Jupiter sú také ve vypiatých aspektech. Ale není dôvod diviť sa, že jo? Protože my sme si už řekli, listopad je proste bouřlivý. Když dojde k udalostem na ose bych štír, prožívame realitu dramatickým spôsobom. Bez ohľadu na to, zda je ona samotná doopravdy dramatická. A v listopadu za úplnku tu máme opozícii mesiace a uránu na jednej strane a slunce a štíra na druhej strane. Na svetovej úrovni ide o boj o finančný moc a moc nad zdroj, o čem iném by to bylo. V soukromém živote jde o náhle události, které jdu do jádra problém. Lidé, kteří mají planety v poslednímu dekánu Býka Štíra, mohou očekávat překvapení všeho druhu a hlavně náhle pronikání do utajovaných a dosud skrytých témat. Ostatně je to možné i na světové úrovni, sú možné zcela neočekávané nebo náhle udalosti, ktoré zcela zvrátiš současný stav vieci a odchali v veľká tajemství. Proč? Proč je to tak? No, asi proto, proč by to bylo tak, rekneme? Asi proto, protože není snadno implementovať na svetové úrovni to, co se stáva s tým BRICSem, protože její rozhodnutí jsou přímým protikladu k tomu, co je plán pro budoucnost, které uneslo OSN. A možná je nutné, aby se náhle něco stalo, aby si takhle dělali mezi sebou překážky, že jo? Znáš, nespokojivé je pro někoho to, co dole se teď stahuje z té světové scény. Země BRICSu zavedli teď i novú platební metódu, ktorá sa bude menovať BRICS Pay. A ja myslím, že takových metód bude mnohem více v budúcnu. Oni budú pribývať z rôznych strán. Budeme platiť určite úplne iné. Pokud to nebude koloniálny ten systém využívaní lidech, treba to bude velice dobré pro všechny. Nicméně, říkáme si, tady máme aktivní osoby štír a možný sú různý nečekané věci. Možná na jednu dobu i něco, co je stresující, aby potom to povedlo tam, kde máme být. Uvidíme. Každopádně trochu se to dramatizuje, jako vždy, a štíry sú na to zvykli, byť si taky, protože sú často se štírama. Ja myslím, že sa nakonec všechno dobře obráti. A to je prozatím všechno, co som vám chtěla říci v tom listopadovému videu. Jak víte, na podzim som měla hodně veřejných přednášek a kurzu a bude ešte dále,
pár nejakých prednášek do konca roku. 11.11. bude prednáška v Kolíne na téma cyklusu v astrologii a v dejinách a ukážeme, jak sa udalosti střídali konkrétne v českých dejinách podľa určitého pravidelného rytmu, ktorý má svoje zákony a môže sa proste predvídať. Taky predstavím Kolíne svoje svazky symbolického myšlení, ktoré teď vyšli v češtine, a ktorých nájdete články na astrologická témata a témata cyklusu v dejinách. Říkala som mu, že si to môžete i objednať tú publikáciu prez moje stránky a chystám si ešte i v Praze udelať kratší prednášku, ne tak dlouhú ako v Brně, ale kratší. Myslím si, že to bude v tom prosinci v Praze, v nejakej kavárni, včas vám tohle řeknu. Pokud chcete prísť do Kolína, prosím vás, hlaste sa na môj e-mail. Dále, seminár o Marsi nebude teď v listopadu, jak jsem plánovala, bude 6. prosince v Maitreji, tam, kde máme všechny semináre, které jsou osobní rozvoj na základě astropsychologii. Mars, když jde o Marse, budeme mluvit o naší vůle, sexualitě, individualitě. A moc se na vás těším, nezapomínejme, že bez Marsu, teda toho archetypu nás, jo, který ta planeta jenom odráží, my bychom se neohli, nic by se nemohlo dít na této planetě, takže je důležité, kde ho máme a zda nám charisma dává nebo nám ubírá. Taky jsem vám už říkala, že příští rok jdeme na Šri Lanku zase, já vás moc vítám, my už si některý z nás koupili letenky, můžete přijít taky. Nic není lepšího, než se ohřat v jihovýchodní Ázii, když je u nás tady zima. Já jsem dávala teď poslední dobu různé fotky na mojí sítě, na Facebook a jinde, aby vás trošku inspirovala, abyste viděli, co děláme na Šri Lance, takže koukněte se, co jsem sdílovala na Facebook, YouTube nebo na Telegram a jinde. Jinak chci vám říci, že poslední dobu více dávám zprávy na Telegram než na Facebook. No, takže prosím vás, vítení ste, i pokud jste na Šri Lanku a do toho tepla. U mě si samozřejmě můžete objednat konzultace na základě astrologii, astropsychologii, můžete si objednat tu změnu kódu jako konzultace, že přímo pracujeme, ale už víte, že to i učím, což je jiná věc. Takže jsou i kurzy ty změny kódu. Hlavní kurz už proběhnul teď na podzim a teď budeme mít cvičení. Já vám řeknu třeba, i kdy budu té lekce na cvičení, můžete přijít, pokud jste dříve byli na tomu hlavnímu kurzu a naučili se základ té metody, nebo můžete přijít, i pokud nic o tom nevíte a chcete vidět, jak nám to funguje. Takže jedna lekce bude 7. listopadu, 10 až 13 hodin dopoledne. A druhá lekce bude, řeknu vám, 12. prosince, tak je 10 až 13 hodin ráno. Všechno, o čem jsem mluvila, odkazy najdete pod tímto videem na YouTube. Pokud se vám video líbilo, lajknete prosím, přihlaste se na můj kanál. Předem za to moc děkuji. Přeji šťastnou budoucnost a uvidíme se brzy.